Ve středu 2. srpna přivítal domov seniorů Drachtinka stejně jako v loňském roce dobrovolníky z Mezinárodní humanitární organizace, poskytující pomoc lidem v nouzi Adra. Ta v České republice mimo jiné koordinuje i 11 dobrovolnických center, která se zaměřují především na pomoc seniorům, dětem a zdravotně postiženým. Krásné středeční odpoledne navštívilo domov seniorů 25 dobrovolníků z celé České republiky, kteří přijeli spolu s 6 malými dětmi ve věku od 5 do 10 let. Celý domov se díky setkání rozzářil. Prvotní seznámení seniorů a dobrovolníků proběhlo ve společenském sále. Dobrovolníci si připravili kulturní program, zpívali, hráli a vyprávěli o sobě. Senioři se ke zpěvu přidali a někteří vyprávěli o svých životních zážitcích. Po hodinovém vystoupení se jednotliví dobrovolníci vydali za seniory, kteří měli zájem o individuální setkání. Někteří šli společně na procházku, jiní dobrovolníci seniorům přečítali na pokojích, další si společně vyprávěli o životě v kavárně domova seniorů Drachtinka nebo v parku. Odpolední nabídce dobrovolníků byla i tvorba krásných papírových přání, které si babičky sami vytvořily a odnesly na památku nebo pro radost svým blízkým. Aby o tento program a zážitek nebyli ochuzeni obyvatelé domova, kteří se nemohli z vážných zdravotních důvodů účastnit společenské akce, vyšli dobrovolníci s kytarami a zpěvem za nimi na jednotlivé pokoje. Odpovědí jim byly rozzářené oči, úsměv na tvářích, skvělá nálada všech zúčastněných seniorů, zaměstnanců domova a samotných dobrovolníků. To vše přineslo středeční setkání lidí, kteří chtějí pomáhat, a lidí, kteří pomoc potřebují. Pro pracovníky domova byly zpětnou vazbou vzkazy dobrovolníků, které po skončení programu zanechali v kronice. Velkým povzbuzením svědomím toho, že má práce všech zaměstnanců domova smysl a prostředí je krásné a důstojné. Paní ředitelka domova seniorů Drachtinka Eva Holečková by ráda poděkovala všem dobrovolníkům a lidem, kteří se podílejí na této tolik záslužné činnosti, která přináší lidem potěšení a zanechává v nich krásné vzpomínky.